Dobrý den, vítáme vás u pokusu koroze. Cílem tohoto pokusu je zjistit, které hřebíky skorodují a které ne. K dnešnímu pokusu budeme potřebovat 4 hřebíky, jeden samostatný, druhý v moždince, třetí v alobalu a čtvrtý obalený tukem. Dále budeme potřebovat 4 zkumavky. V každé zkumavce bude nalito 5 ml sava. První vložíme samostatný hřebík. Druhý hřebík s moždinkou. Poté hřebík v alobalu. A nakonec hřebík obalený tukem. Po 2 hodinách jsme zpět u našeho pokusu a jdeme se podívat na výsledky. První samostatně vložený hřebík nám skorodoval. Druhý hřebík s moždinkou po sundání vidíme, že pod moždinkou také skorodoval. Třetí hřebík skorodoval pouze na povrchu alobalu, ale po sundání alobalu je hřebík bez koroze, byl totiž ochráněn alobalem. Čtvrtý hřebík obalený tukem nám neskorodoval, byl totiž obalený tukem a byl ochráněn totiž před korozí. Z pokusu jsme se dozvěděli, že hřebík samostatný a hřebík s moždinkou skorodovali. Oproti tomu hřebík v alobalu a hřebík v tuku byly svými obaly před korozí ochráněny. Tento pokus připravil Matěj Považan a Ondřej Vopršálek.